Burgerman je hra na Amigu. Z roku 91 na jedné disketě. Myslím si, že vím, co to je. Ačkoliv na Amize jsem to nikdy nehrál. Ať už je to to, co si myslím, nebo něco jiného. Nic. Nemám již. Nekonečno životu, nekonečno nábojů. Tak je to něco jiného. To, co jsem si myslel, tam nejsou žádný náboje. Burgerman, jo. Tak nechám to všechno vypnutý a pak to zase budu zapínat. Klasika. Ještě budu asi upravovat obraz. Něco to dělá. Kdyby neškodilo, kdyby tam dali třeba malý nápis loading nejdřív. No nevím, nevím. Muzika srandovní. Arkáde klasika. Tak to bude ono. Ale tam žádný náboje nejsou. Tam se maximálně pepří. Takže jako náboje pepře. Jak to? Mám odstartovat. No je to ono. Ale vypadá to trošku jinak. Tam to mělo černý pozadí a... A nebylo to tak cukatý. Jo, tak je to ono, no, akorát to je trošku... To nemůžu, je tam kozí šipka. Jo, to vypadalo, že tam odsaď vyleze tenhle nepřítel. Že nějaký papričky nebo co. Tak nic. Já bych měl mít ty pepře někde. Jsme z těch zkusit. Takže takhle, když to přelezu, tak ono to spadne dolů. Lezou z druhé strany, jak je to možný? No ale cukatura je to hrozná. Teď někoho rozlisuju. Tak, dobře. Určitě jsem někoho... Tak. Tomuhle říkají asi ty náboje. Já nemám víc. Já myslím, že jich mám víc. Tamhle nahoře jsou nějaký anonymní čísla. 102. Co to je? Já radši dodělám ten jeden hamburger. Vpravo vidím nějaký čas. Takže to nepadá až dolů do prčic. No, to tady jich hromada. Takže stačí, že se mě dotknou hlavou nohy a je po mně. Game over? Takže já jsem nesložil ani jeden hamburger. To nebude jednoduchá hra. Enter, nejde. Tak znova. Jedna bude level, dva bude nevím co. To budou, nebo to budou životy. Těžko říct. Ale paprika se tam vyvolá nová. Tu sežeru. U rajče, nebo co to je. Jsem sežral, nic se nestalo. A znova. Teď už ji neberu, protože radši tam schodím tu housku. Ne. No a je po mně, už to vidím. Já se nedostanu ani do druhého, já nesložím jeden hamburger. 1-1-1. Počkej, vystřelím to. Na konci je to střílení. To poslední číslo. Já je musím zabíjet, protože když je nebudu zabíjet, tak oni mě tady ušlapou. Pojďte někdo dolů, ode mě. Tak. Tuhá. Stihne zdrhnout. No, to tohle nešlo. Aspoň ten jeden hamburger dodělat. Vidím, co se stane.
To bylo trošku rychlejší, když tady nejsou ještě nepřátelé. Tak. Už to přeles. A je to. Hurá. Práce vyrobit hamburger. Jeden život. Mustard 0. To jsou asi ty střely. Furt jeden hamburger. To mám. Jo, až tamhle dolů. Na tu modrou, nevím co to je, to by měla být snad pánvička. Nevím, proč je to modrý, nevím co. No, ale nový nepřítel. Už hotový hamburger tady chodí. Tak já nemusím, ne? Tak rozlišujeme. Asi jsem měl chodit úplně k tý... Myslím si, že ty červený chodíči jsou papričky, ale moc to tak nevypadá, no, tak nevím. Já nemám střílení, já jsem se na to spolehl, že vystřelím. Game over. Ono, kdyby to nebylo tak cukatý, tak by se to snad hrát dalo, no. Nastav si aspoň nekonečnou nábojů, bude se ti to hodit, no. To si nastavím, takže já už se ani nepodepisuju, protože vidím, že to je marný. Protože jakmile je to cukatý ta hra, tak je to hrozný problém vždycky. Takže já si to spustím znova a dám si tam teda ty nekonečná. To teda, ne, nebudu to teďka urychlovat. Tady si dáme F1 nekonečnou životu, F2 nekonečnou nábojů, bude stačit. Začneme od dvojky. Protože tam jsem se dostal, to už umím. Bych si dal nekonečnou životu. Dám si nekonečnou životu taky. Tím nic neskazím. Urychlím to. No tak. Vidíme, jestli tam bude nějaký další prostředí třeba, ale teď to znamená... No to neznamená, že si tady můžu dělat, co chci, ale můžu je zabíjet, jak chci. To je hrozná cukatura. To mi vůbec hlava nebere, jak to, že je to tak cukatý. Proč to takhle udělali? Asi neuměli naprogramovat, nebo? Já nevím. Tohle kdyby naprogramovali v AMOSu, kterým jsem programoval já. To musí být úplně pohoda. Takováhle hra na jednu obrazovku, kde se vlastně nic neděje, jenom tam chodí nějaký animovaný sprajty. Tady to přešlapávání, schazování těch hamburgerů, to by bylo to nejsložitější. Ale to tam po většinu času nic nedělá. Co tenhle nejde zabít? Hrozná cukatura. Já jsem říkal, že nechci hru, kde budou zase 4 FPS. A dostal jsem to. No, opravdu to vypadá na nějaký 4 FPS. Místama. Teď je tam možná 5, no. Muzika je zvláštní. Ale ono to zabije všechny. Uf. Ještě jsem ho trefil, ani to nebylo vidět. Tak. A na tom automatu to šlo nějak schazovat. Když se schodilo něco, tak ono to propadalo všechny ty patra. Tady musím všechno házet po jednom. Nevím, na čem to závisí. Ne, tak nic. Jo, počkat, já si to pauznu. Pauznu si emulátor. Zkusím si tady nastavit, protože tady mám nad kamerou vošklivej černý čtverec. Jestli bych to nějak nevymyslel, aby tam nebyl. Aby ta černá byla průhledná. Jestli si to toto, když tam dám filtry. Jestli si to rozhodím nějak. Efekt filtry, audio filtry. Efekt filtry. Chroma key. OK. Ježišmarja, už jsem to rozhodil, no.
Ale to jenom, že musím nastavit ne zelenou, custom, černou barvu, aby byla průhledná. Černá. OK. Je to průhledný celý. Tak teď nevím. Průhlednost. No, vůbec nefunguje. Jak to? A když vyberu jinou barvu, třeba teda tu zelenou. Tak zelená je průhledná. To je správný, ale já chci, aby byla černá průhledná. Tak když vyberu žlutou, tak bude to žlutý písmo průhledný. I zelený. No, možná to musím jenom doladit. Tak já tam dám černou. Doladím. Jo, hele. Ale moje průhledná je ta zelená trošku. To pozadí, ale to asi nevadí. Možná to ještě tady doladím. Jo, teď je to ono. Takhle. A co tady ten třetí posouvatel? To mi žere barvy. Takhle. Teď je to krásný. Takhle jsem to chtěl, no. Takže zavřít. Můžu pokračovat. Tak. A už tady mám dva hamburgery. To modrý dole má být pánvička určitě. Vůbec to tak nevypadá. Když schodím tuhle tu housku... Jo, aha, oni nemůžou být dvě věci na sobě. Takže když hodím jednu dolů a tam už něco je, tak ono to schodí pod sebou taky. A to je nejlepší házet jenom tu horní housku furt. Ne, tam nejdu. Nabiju. Tak. A jeden hamburger je hotovej. Oni po mně ani nejdou. Jsem myslel, že jsou na mě naváděcí a nejsou. Nebo nevím, jak divně. Když letí ta střela, tak teď to jsou dva FPS, to snad není pravda. Co to má být? No jo, doletěla střela a už to je zase rychlý. A když letí doprava, tak ne, jenom když letěla doleva, jo. Musím vyzkoušet. Hodím sem. A nemůžu hodit, můžu hodit jenom jednu. Hodím? Ne, tak já nevím, proč to bylo tak pomalý. Tohle nejde urychlit. Takových bodů. Doufám, že tam bude někdy nějaký jiný pozadí. Podle mě by mělo teda časem. Třeba v pátém levelu nebo v desátém se to změní. Počkej. Ne, tam nejdu. Sem. Střelím to. Tak já nevím, proč to bylo předtím tak strašně pomalý. Teďka je to jako pomalý normálně. Co se tam dělo? Do prčic. Já nemám střely. Jsem to měl vystřelený, no. Nevadí. Pokračuju, kde jsem skončil. Co když tady vlezu a spadnu? Já nemůžu spadnout. Tak, hambáč jedna hotovej. Musím vylíst. Tady sejmu. Aha. Možná se to zpomaluje, když oni se roztejkají, ale předtím se to už byly dávno rozteklí. Tak nevím, co to mělo tam. Asi ještě tady vystřelím, trošku je tady rozteču. Jedno. Nahoře tu papriku brát nebudu, tady mi na nic. Tak to dvakrát přelezu a hotovo. No, je to. Pátý level. Chci jiný pozadí. 24
4000 jsem nehrál. Tak dobrý a tak dlouho tady budu čekat kvůli tomu. To je trest za to, že jsem dobrý. Jako daň pro bohatý. Daň z neočekávaného zisku. A ten, kdo to neumí, jo, nemá nesmrtelnost, nahraje nula, tak hned hraje dál. A ty dobrý lidi prostě tady musí čekat. Extra život jsem dostal ještě. A navíc ještě nemám přizpůsobený obraz. Ono to nejde pauznout, musím pauznout emulátor. Ještě aby to bylo... A jo, trošku to přizpůsobím. I takováhle hra si to zaslouží. Počkej, abych to asi nepřizpůsobil moc. Takhle nějak. Ještě to posunu sem. Trošku to zalejzá pod kameru, ale snad to nevadí. Snad to nebude důvod toho, že to nebudu umět. Tak, jsou tady další. Dva hamburgery. A pořád stejný pozadí. Dobře, tak to bude v 10. levelu. Nahoru nemůžu. Pořád nevím, co tamhle ty hamburgery chodící. Když takhle zastřelím. Jo, jsou nesmrtelný, jasně. Ježiš, teď jsem se vůbec neviděl. Hele, kafe. Já jsem to chtěl pošlapat tady nahoře. Ježiš, kam leze? Vylez tak, no. No, teď tady chodí nepřítel. Naštěstí se rozhodl, že půjde jinam a pak zase zpátky. Sakra, to není dobrý, jo. Ale je štěstí, že funguje to stejně, že oni mě můžou tím, že se dotknou hlavou mých nohou, tak mě zabijou. Tak stejně tak i já, když se dotknu jenom částí jich, oni taky umřou. No a teďka umřu já a ještě se mi to zpomalilo, abych to měl ve zpomaleném režimu, no, ukázaný, tu mojí smrt. Ano, a je to tady. Pomalený záznam smrti. Už to věděl dopředu, takže... Našel pro dolů. Teďka už tady zadělám ty dvě housky rychle, že nestíhnou nic. A jinou muziku bych chtěl. Ne, že by byla otravná, sice do toho vůbec nesedí, ale je taková srandovní, ale tak jako když se změní pozadí, tak by tam mohla být jiná muzika. Jenže to bude až za 4 levely další, podle mě. A po 10 levelech se to bude změnit. A jestli ne, tak teda mě zklamou. No, tohle odpočítávání by mohlo být ještě horší, kdyby to dělalo nějaký jednolitý zvuk. Na každém tom odpočtu. Nějaký crčení nebo něco takového. Takhle je to aspoň potichu. On tady vlastně není vůbec žádný zvuk. Což máš mu ml. Nebo s. Že to vyplo hudbu nebo zvuky. Asi žádný zvuky nejsou. Tak, jsi šrotován. A hamburger bude hotovej. To bylo rychlý teďka. Jeden je v pohodě. Uf, to nechtěl střílet. Potřeba tohle, to jenže oni mi tady překážejí všichni. Ještě, že se rozhodl, že půjde jinam. Proč zase tam překáží jedno šlápnutí mi tam chybělo. Tak, zabít někoho, dobře. Já to hodil omylem na druhou stranu, teď dlouho nebudu mít náboje. Jste nějak moc, ne? Proč jsou tady u mě ty hamburgery nesmrtelný? Zase to hážu na druhou stranu. Ono jak je to pomalý, tak to nestíhá reagovat. Já tam doprava zmáčknu doleva a ono to letí furt doleva. To vůbec nezareaguje. Hele, můžu zabít tady toho, když ho takhle slisuju. Nemůžu ani takhle. Ani slisovat nejde. To je úplně nesmrtelný nepřítel.
Tak kolika ty to byl level 6, jo, teprve. 7, 8, 9, 10, ještě taková doba. To ne. Asi jo. Mám 300 tisíc. Ještě dvě nuly předtím jsou. Tolik levů tam doufám nebude. Abych čekal u takovýhle hry, že tam nebude moc levů. Taky se můžu plíst, no. 7. level. Opravdu v desítce očekávám, že se něco stane. A když já tady šlápnu na ten úplně vrchní, tak úplně všechno spadne dolů, i ta spodní houska. Jo, i ta spodní, jo. A takhle pošlapu a bude. To jde hezky. Bohužel za to dostávám hodně bodů. Potřeba takhle všechny sejmout. Tak. Teďka pošlapat tady ten druhej. Ani se neopovažuji zatočit a on zatočil. A řekl jsem jenom ani se. Ještě dvakrát přejdu, hotovo. Tak, to bylo rychlý. Tady na tom, jako, tohle je podle mě už všechno, co ta hra nabízí. Možná se ještě změní to pozadí. Ale jinak podle mě už tam nic jiného nebude. A s tímhle tam ani toho nemůžou nic jiného pořádně vymyslet. $400 000. No teď tím, že mám hodně životů. 5 životů jsem měl ale i předtím. A já jsem jeden dostal, měl bych mít 6. Takže už si tady udupávat nahoře. No. Já jsem sejmul tady hamburgera, který mu to vůbec nevadí. Mě leze do cesty, tam chci jít já. On tam odprásknu, on sem nejde samozřejmě. Ten mokom si myslím, že sem půjde, sem nejde. A naopak. To je cukatura. No ale myslím si, že by tomu nepomohlo ani to, kdyby to cukatý nebylo. Kdyby to nebyla žádná extra hra. Jako třeba by se to hrálo, muselo by to mít zajímavější levely, lepší grafiky. No tahle grafika stačí, ale jako víc. Různých. Prčic, teď jsem tady uvězněný. Nebo v každém levelu bych mohl dát jiný obrázek. Chápu, že byly omezený disketama, ale tak jako takovýhlech obrázků tam nacpe 20 třeba na tu disketu. No i víc. Sakra, se tam nedostanu. Omezení na tu jednu střelu je docela těžký, i když jich mám nekonečno, třeba teď, jo, nemůžu střílet, protože ona ještě letěla tamhle na konec. A už to stačilo jen tady přešlápnout. Tak, 9. level a 10. a pak se odhalí pravda. Tyhle levely by možná šly generovat i náhodně, že bych to mohlo být nekonečno. To doufám není teda. Ale úplně vidím, jak bude vypadat konec hry, který teda neuvidíme asi, jestli tam nebude 10 levelů. Najednou se objeví game over, nebo gratulace a hlavní menu. Zase jsem dostal život. A zmizí to tak rychle, že to ani nestihnu přečíst pomalu. Jsem nechtěl doprčit, no, to nejde ani zabít. A musím na druhou stranu. Jo, takže tady, už jsem myslel, že tady budou samý nesmrtelní. 3 hamburgery jdou proti mně. Já jsem je teda nikdy neskoumal, kolik jich tam je, ale zdá se, že se zvyšuje jejich počet.
to byla nějaká novinka. Že se tady něco dělo a nebylo to furt stejný. Tři hamburgery musím dát dohromady a více jich na tu obrazovku podle mě... No, jeden by se tam ještě vešel, kdyby se snažili, ale asi ne. Takže to je taky maximum, co asi uvidíme. Tady si sežeru kafe, to jsem ještě nesebral nikdy. To je podle mě úplně to samé, jako když sežeru tu papriku, nebo co to je. Nebo rajčen, to je asi paprika. No, tak z tohohle už se nedostanu, to už vidím dopředu. Stejně mě spikli všichni. Ale to je vidět, že je to udělaný i cukatě. Tady jak jede ten výtah, nikde nikdo není a ten výtah cuká, protože jede po takových skocích. Takže to není tím, že by to nestíhalo. Tohle už asi jo, no. Ale ten výtah je prostě udělaný cukatě. Blížím se do konce devítky. Poslední. A je to. Teďka desítka. A bude konečná. Bude, podle mě, doufám, že bude jiná grafika. Aby snad mohlo někoho napadnout po 10 levelech něco změnit. Zatím tam asi přidávají jenom ty nesmrtelní nepřátelé. Už tam byly 3 hamburgery. Jako ty chodící. Schválně si nebudou 4 teďka. Muzika mě začíná trošku líst na nervy, tím kvákáním. Čtyři hamburgery, ale ty, který mám skládat, tak to jsem nečekal, že půjde. A 10. level, tak uvidíme co pak, na to jsem zvědavý. Na tohle dolu nejdu, přes ty hamburgery to vesele padá, nic se jim neděje. Jsou tam celkem 2, teď 3. Čtvrtýho mi tam nedali. Toho nepřítele, myslím. Ale bych mohl sejmout. Jak tomu to proletělo okem a nic? Tak jsem tu detekci kolizí přechválil, teda tak tady. Tam to proletí nohama, no. Tak. Tyho, už zase, 1 FPS. 1,5, nebo 2, no. Já jsem měl náboj teprve v půlce v obrazu, jsem ho vystřelil před půl hodinou, tak jsem si myslel, že už dávno mám nabito zase. Ono ne, no. Ještě mě naschvál vysadí až dole, když všichni vědějí, že musím jít od zhora. Tady šlápnul jednou, hotovo? No, jasně. Konec, bohem, au. Taky by to bylo, mohlo být vymakanější, že když jsem na žebříku a chci jít z té plošinky, tak mě to automaticky navede na ten směr, kam jsem blíž, a ne, že mě to... Protože já jsem třeba někde na pomezí těch plošinek a víc na jednu stranu, a tak to už je po mně. A jde to na tu druhou, kam nechci. Protože jsem tam o pixel blíž. No nejsem vlastně. Já bych chtěl, aby to šlo tam, kde jsem blíž. A nic, tady dokončím tenhle ten hamburger a pak se vrhnu na levou stranu a je to. Hotovo. Tři nesmrtelný hamburgery, tak mi vezou do cesty určitě. To... Lítá tam nějak rychle, oni chodí rychle teďka. To je změna. A zase jsem vystřelil na druhou stranu, že? Protože ono to prostě nestíhá. Otočím, vystřelím a ono to neotočí. A vystřelí to na tu původní stranu, kde jsem byl. No, tak to je po mně. Jsem asi měl risknout tam za ním jít. No ty nepřátelé červený chodí dvojnásobně rychle teďka. Takže pořád se tady ještě něco mění. Není to furt to samý dokola. Ten výtah to zpomaluje hrozně. Tady někdo vyleze, šipka mi to ukazuje.
nesmrtelný. A teď mě tedy zabijou. Ne. Rozhodli se, že ne. Co ještě tak vystřelím pro sranu králíků. A je to. Tak, a okamžik pravdy. Bude nový pozadí, nebo ne? Já si trošku myslím, že ne. 670 tisíc mám. Za chvíli bude milion. Takovýhle hře. Úplně to samý je furt dál. No tak to končím. Nevím, kolik je tam levelů. Podle mě jich tam 100 nebude. Bude jich tam třeba, nevím, 21. Ale... to je furt dokola, furt to samý. Akorát oni se trošku zrychlili. Je tam víc těch hamburgerů nepřátelských. A to je celý, no. Nebo jako možná se zrychlili ještě víc, no. Budou tam všude samý nesmrtelný, no, ale já jsem v 11. a zase jsou tady jenom 3 nesmrtelný. Takže nečekal bych tam nějaký zázraky, no. Ale čekal jsem teda aspoň to jiný pozadí, no, po té 10. To je škoda, ale ono by to stejně nic nezachránilo, no. Podle mě tohle je taková hratelná hra, který dám ale hodnocení odpad, protože nevidím na tom nic zábavného. Kdyby to nebylo cukatý, takovouhle hru necukatě zvládne Amiga 500 úplně v pohodě. A kdyby to nebylo cukatý, tak to nebude o moc lepší. No. To pozadí je sice hezký, že tam není černý pozadí, ale černý by bylo aspoň přehlednější. Takhle je to takový myšmaš. Pánvička dole je znázorněná modrou čárou s bílým. Bílou tečkou, to je asi odlesk, no. Takže nevím. No jinak je to Burgerman z hracích automatů, no ale na hracích automatech to je teda aspoň plynulý a přehlednější. Asi těžší. I když tady, když jsem si nedal nesmrtelnost, tak to je taky dost těžký. To oni běhají fakt rychle teďka. No ale tohleto teda. Muzika je na tom asi to nejlepší, i když je chvílema už otravná. Hodnotil bych to jako odpad, no, i když je to jako ucelená hra, která jde celkem hrát. Ale to zpomalení úplně na ty dva snímky za sekundu nebo kolik. To je šílený. Takže já to vypínám. A budu losovat něco dalšího. Takže to máme tady. Vymazal jsem tam tu minulou hru. Tohle byl burger. Burgerman. Odstranit. A minule, co to bylo? To byl PC Engine a bylo tam... něco tam bylo. Co to sakra bylo za hru? Čekaj, když si to tady přepnu na PC Engine. Tak to tady nevidím. Byl to vůbec PC Engine? Sakra. No nic, tak teď už to nezachráním. To byl tam ten s těma sekáčkama. Jak se to sakra jmenovalo? Tiger Road, už vím. Byl to PC Engine možná? Tiger Road tady. Odstranit. Napravený křivdy z minula. Odečtu posílení platform. Tak, vylosuju platformu. Já už to tady mažu, i když je to prázdný. Tak, co to bude? A bude to NES. NES už začíná ztrácet podporu. Protože jeden člověk už tady odpad. Který podporoval NES, myslím.
Takže znesu. Tak, co to bude? Bubble Bobble a hele. Tak to je super. To jsem hrál na C64, tam je to super. Pak jsem to hrál na automatech, tam je to ještě víc super. Ale asi těžší. A na NESu jsem to asi nehrál snad ani. A určitě jsem to musel zkoušet. Jinak, tady se můžete podívat na seznam všech mých videí. Najdete tam i způsob, jak mě můžete podpořit. Za to získáte tady odznak pod kameru s vaší přezdívkou a nějakou schopností. Můžete si vybrat platformu, kterou posílíte a ta se bude častěji losovat, nebo hru na přání, kterou zahraju bez losování. A příště to bude Bubble Bobble na NES. Doufám, že to bude tak, jak to má být. Ta samá hra. A ne zas nějaký vejmysly. Protože tahle hra je super. A doufám, že tam bude i ta skvělá hudba u toho. Takže se na to těším.